já vás vítám u tohoto videjka a dneska to bude pozdraví Lepaso youtuberek Lepaso Viva. Čaute ľudia, tady je u nového videa Lepaso Viva. Aspoň myslím, že to nějak takhle je. Tak, tečka Lepaso Nala. Ona má dva pozdravy, ale snad to zvládnu. Ahoj všichni, vítejte u nového videa. A pak má Darec. Vítejte u nového videa. LPS Luzka 1. Ahoj, vítejte u tohoto nového videa. Leposy Evelyn. Ahoj všichni, vítám vás u nového videjka. Leposy Alex video s tým. Takže ahoj všichni, já vás vítám po 100 letech na mém kanále. Aspoň nějak tak. LPS Girls. Ahojky, vítám vás u tohoto videjka a tohleto videa teda a tohleto bude třeba, já nevím, kde máte koupit, tady je LPS. LPS Vali. Ahoj. Takže po hodně dlouhé době jsem tu zpátky. Jo, LPS Kolidu nebo co lidu, nevím. Ahoj, vítám vás u tohoto videa. LPS EVV, nevím, E, tam je tak prostě LPS E, V, dvě, dvojte V a E. Ahojky. Nevím, jestli jsem všechny řekla, ale jestli tam vaše nejlepší youtuberka není a já jsem oblíbená youtuberka. Takže ahoj Adriánci. A to bude můj nový pozdrav. Napište mi do komentářů, který pozdrav se mi nejvíc povedl a teda...